Takže já jsem Karel Fučík ze Supercoderu, kde se poslední dobou věnujeme hodně Next frameworku, takže vám teď o tom něco povykládám. Zaměřím se na oblast statického generování webu, což je oblast, ve které ten Next tak trošku konkuruje Gatsbymu, nicméně Next má širší záběr. Nevím, kolik z vás zná Next.js, nebudu se ani ptát. Předpokládám, že o něm všichni aspoň trochu slyšeli. Nicméně stejně na začátek uvedu nějaký principy, na kterých ten Next je postavený a jak funguje vlastně. Takže Next.js je webový framework, který je postavený na Reactu, podobně jako to Gatsby. Nicméně Next.js obsahuje sám o sobě webový server, takže servíruje ty stránky plně dynamicky. Je to univerzální, jak se dneska říká, framework, čili obsahuje jak server-side rendering, tak client-side rendering. Vlastně původní ta idea toho Nextu se inspirovala starým dobrým PHP. Když jste třeba před nějakými 20 lety chtěli dělat web, tak jste vytvořili si soubor, já nevím, třeba kontakt PHP, nahráli ho někam přes FTPko na server webový, tam byl nějaký Apache a ten potom naroutoval na stránku lomeno kontakt PHP, načetl ten soubor, spustil ten skript, vygeneroval HTML, vrátil klasicky do prohlížeče. Tímto se ten Next inspiroval, takže jeho server-side routing funguje podobným způsobem, je založen na file systému. Next.js má speciální adresář Pages, do kterého dáváte soubory se svými stránkami. Takže máte například máte soubor kontakt TSX, což je TypeScriptový soubor, který obsahuje JSX tagy. A Next vlastně při buildu z něho udělá nějaký JavaScriptový bundle. Na něj se klasicky naroutujete. Kromě toho obsahuje i dynamický routing, znamená každá stránka, každý web obsahuje většinou, potřebuje nějaký dynamický stránky. Next má na to konvenci, že když ten název souboru dáte do hranatých závorek, tak vlastně ten název se chová jako parametr, který vám potom předá té stránce a na základě něho vy stáhnete nějaká data. Čili na základě tohoto ta stránka se chová jako dynamicky. Takže když mám třeba stránku kanceláře, lomeno, building v hranatých závorkách a přijdu na URL kanceláře, lomeno, one, tak ten one, to je ten parametr a ta stránka dostane parametr building s hodnotou one. To je server-side routing. Kromě toho ten Next samozřejmě musí obsahovat i client-side routing, protože když ta stránka se dostane do prohlížeče, tak od této chvíle se chová jako klasická Reactová single-page aplikace. Next.js tento client-side routing řeší jednoduchou komponentou link, která má dva parametry. První je href, druhý je s. To href je trošku nešťastně nazváno, protože by se zdálo, že funguje podobně jako href u klasického odkazu. Nicméně funguje úplně jinak. Není to totiž URL té stránky, ale je to cesta k tomu souboru, k tomu adresáři Pages. To, co by se mělo správně asi jmenovat href, to je ten druhý parametr, to je to s. A to je to, co chcete, aby se zobrazilo v adresním řádku prohlížeče. Čili vy řeknete Nextu, že chcete naroutovat stránku nějakou, třeba ty, já tam špatně vidím, pardon, ty kanceláře, lomeno building, lomeno něco, což jsou ty dynamické parametry. A chcete, aby to bylo pod URL, kterou dáte do toho atributu S. Kromě toho můžete routovat samozřejmě i imperativně pomocí routeru, který ten Next poskytuje. Tak to by byl routing. Samozřejmě druhá část je ten samotný rendering stránek. Next.js poskytuje, zavádí teda nové API, což je jedna funkce, která se jmenuje getInitialProps. A tato funkce je
univerzální nebo izomorfní, abych řekl oboživelná, že se volá jak na serveru, tak na klientu. Je to statická metoda, volí funkce, ve funkčních komponentách už je to jenom funkce té vaší reaktové komponenty, která renderuje stránku. A tato funkce slouží k načtení dat potřebné pro vyrenderování obsahu té stránky. To znamená, že tuhle funkci si implementujete uživatelsky. Je to asynchronní funkce, takže můžete v ní stáhnout jakákoliv data z jakéhokoliv CMS, headless CMS, třeba WordPressu klidně a tak dále, odkudkoliv. Next, na rozdíl od Gatsby, tak vám nějak neurčuje, jakým způsobem máte pracovat s daty. Je to plně na vás. Jediné, co musíte udělat, tak implementovat tuto asynchronní funkci. Z ní vrátíte ta data a ten Next vám při každém routování na tuhle stránku tuhle metodu provolá a ty data použije k vyrenderování té stránky. No a tato funkce se volá jak na serveru, tak i na klientu. To znamená, že když na tu stránku přijdete poprvé, tak se provede SSR, to je server-side rendering, čili stáhnou se data v get initial props, Next je vezme, vyrendruje pomocí toho stránku, ta data se zapečou do toho HTML prostě jako klasický šablonovací systém. Kromě toho ta data ještě do té stránky vloží jako serializovaný JSON do takového atributu s magickým názvem NextData. A tato serializovaná data se potom použijí k rehydratingu té reaktové komponenty na klientu. A samozřejmě, protože ta stránka, ta aplikace se potom chová jako klasická single page aplikace JavaScriptová, tak pro každý další re-rendering toho reaktového stromu, tak se opět použijí tady ta data. Čili tam musí být v tom HTML de facto dvakrát. Teď ne každá stránka musí být dynamická. Ne každá stránka potřebuje data. Pro stránku, která obsahuje funkci getInitialProps, tak při buildu ten Next vygeneruje pouze JavaScriptový bundle pro tu danou stránku. Nicméně to HTML se samozřejmě renderuje vždycky on demand. Pokud ale ta stránka tuto funkci neobsahuje, to znamená, že na žádných datech nezávisí. To znamená, že pokaždé renderuje vždycky ten samý obsah, tak je zbytečné, aby se renderoval on demand. Next v tomto případě je chytrej a tuto stránku během buildu prerendruje. To znamená, že vytvoří pro ní i jak ten JavaScriptový bundle, tak i samotné HTML. Čili to, co by se normálně volalo při requestu on demand, tak on prerendruje do HTML statického, čili takováhle stránka se potom chová jako čistě statická. No, teď se dostáváme k tomu statickému exportu jako takovému, který je v Nextu již od nějakých hodně raných verzí a je tam implementován pomocí funkce export path map. Tuto funkci si vložíte do konfigurace Nextu, je to globální funkce pro celý projekt. Je to opět asynchronní funkce, která stahuje nějaká data z externího API, opět je na vás odkud. Je jenom na vás, abyste z této funkce vrátili objekt, respektive mapu, jejíž klíče jsou cesty k URL výsledných vygenerovaných stránek a hodnota těchto klíčů je objekt, který obsahuje page, což je stránka, kterou chcete vyrenderovat. To odpovídá tomu atributu href u té komponenty link a případně nějaké dynamické parametry. Čili když například máte blog nebo podobnou stránku, tak pro každý blog post vy chcete vyrenderovat při tom statickém exportu samostatnou stránku. Čili musíte v této funkci stáhnout všechny blog posty z toho APIčka, z toho headless CMS nebo odkud to stahujete a vyplnit tady tu mapu a pro každou tu položku vrátit příslušnou cestu a stránku, kterou chcete vyrenderovat. Co udělá ten Next, tak
Next při tom buildu, respektive ne při buildu, ale při exportu, což je samostatný příkaz, tak on provolá tady tuhle funkci a výslednou mapu zase bude procházet a pro každou tu stránku opět zavolá get initial props a celý tady ten proces opakuje a vygeneruje vám celý statický web, včetně HTML souborů pro každou instanci, pro každý blog post, podobně jak třeba ten Gatsby. To je sice na první pohled skvělé, nicméně má to jednu zásadní nevýhodu, a sice, že ta data pro tu stránku jsou sice vyrenderovaná v těch HTML souborech, jenomže když vy tu stránku zobrazíte v prohlížeči a přejdete na jinou stránku, tak už se provádí ten klientský routing. To znamená, že ten next opět na tom klientu provolává tu funkci get initial props. Čili vy na tom klientu opět vykonáváte request na to API pro ty data na tu novou stránku. Takže je to sice statický web, nicméně zase závisí, pořád závisí na tom externím API, z kterého taháte data. Takže jednak ta data potom nemusí být stejná, aktuální, takže vy jste jednou vygenerovali statický web, potom za 2 měsíce na ten web přijdete a ta data mezi tím někdo změnil v tom CMS, tak to záleží prostě, pokud na tu stránku přijdete jako reloadem, tak se zobrazí ta stará data, pokud na ní přijdete client-side routingem, tak se vám stáhnou nová data, čili může docházet k nějaké nekonzistenci, navíc je tam samozřejmě zdržení tím requestem. Takže toto určitě není ideální. Teď se dostávám k té novince, co se chystá do příštích verzí Nextu, která ještě není production ready, nicméně už je to implementované v aktuálních verzích Nextu, zrovna včera byla vydaná verze 9.2.2, tak se to dá vyzkoušet. Nicméně je to bez záruky, samozřejmě to API se ještě může změnit, nicméně ty základní věci zřejmě zůstanou v principu tak, jak jsou tam teď. První novou věcí je, že můžete implementovat novou funkci v té své stránce get static props. Je to vlastně náhrada toho get initial props, nicméně s několika zásadními rozdíly. Jednak tato funkce se volá již během buildu, čili nepotřebujete k tomu zvláštní next export krok, ale normální next build tuto funkci provolá. Když tuhle funkci pro stránku implementujete, tak se vzdáváte toho dynamického charakteru té stránky, čili už se nebudou volat get initial props, ale bude se používat tady ta funkce. Tady ta funkce vlastně funguje úplně stejně, ale podobně jak get initial props, že vám provolá to vaše API, vystáhnete data, vrátíte je a ty data se použijí k vyrenderování té stránky. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet, tak v současné verzi je to s prefixem unstable podtržítko. Komplementární funkce tady k téhleté je get static path. To je zase obdoba toho export path map. Nicméně je to zase kolokované ke každé té jednotlivé stránce. Čili funguje to tak, že vy vrátíte teď tentokrát ne objekt, ale pole a ne cest těm stránkám, ale pole parametrů, s kterýma se ta stránka má vygenerovat. Je to cílené na ty dynamické stránky, čili například detail nějakého blog postu a podobně, který závisí prostě na, který je parametrizovatelný, závisí na nějakým tom parametru. Čili Next udělá to, že během toho buildu najde tady tu funkci, zavolá ji, vyvrátíte to pole a podle toho pole on provolá tu předchozí funkci getStaticProps a vygeneruje pro každou tu položku statický export. Co je rozdíl oproti tomu exportu, je to, že během toho buildu se vygeneruje jak HTML, tak právě i ta data potřebná pro vyrenderování té stránky jako JSON soubor. Čili Next si ten JSON soubor uloží vedle těch zbuildovaných HTML a při client-side routingu už nevolá tu funkci znovu,
ale stáhne si ten vygenerovaný JSON. Čili tenhle statický export funguje jako plně statický, včetně dat. Druhou výhodou, jak je tohle implementované, je, že ty funkce jsou jako samostatný export. Vy je umístíte do toho stejného souboru, ve kterém exportujete tu reaktovou komponentu pro danou stránku, ale už to není vlastnost té funkce, už to není přilepené k té funkci té vaší komponenty, ale je to samostatný export, samostatná funkce. To má jednu zásadní výhodu a to je snadný tree shaking. Čili když vy v té funkci použijete něco, co importujete, tak a nepoužijete ten stejný import ve vaší komponentě, tak se to nezapeče do toho klientského JavaScriptu. No. Takže můžete mít třeba data přímo uložená na disku, jako JSON soubory, statický, načítat je nějakým fetchem nebo něčím a nemusíte se obávat, nemusíte řešit ten nějaký univerzální fetch a podobně. Můžete se spolehnout na to, že ta funkce getStaticProps a getStaticPath se volá vždycky jenom na serveru, vždycky jenom v tom build stepu. Má to samozřejmě tady tyhle ty metody i nějaké nevýhody. Jednou z těch nevýhod je, že nemůžete libovolně routovat jakékoliv URL na jakoukoliv stránku, což v tom stávajícím Nextu můžete, pokud nepoužíváte ty dynamické parametry. Tady jste omezení tím, jak máte sestavené ty routy v tom file systému. Zejména co se týká těch dynamických rout, je tam omezení. Nicméně i s tím se nějak do budoucna pracuje a tady to omezení se zřejmě, ale bez záruky, zřejmě bude nějak rozvolňovat. Z toho vyplývá ovšem problém i s lokalizací. Takže když vy chcete například mít stránku / kontakt v češtině a tu stejnou stránku v angličtině, tak ji většinou chcete mít pod nějakým /n/ kontakt, což vlastně nenaroubujete na ten routing, protože byste museli mít v tom file systému v podstatě tu strukturu zduplikovanou pod tím adresářem N, což Next sám o sobě neřeší, respektive bude to řešit další novinkou, která se chystá, a to jsou rewrites. Nicméně ty rewrites fungují v podstatě podobně, jako nějaký rewrite na úrovni web serveru nebo nějakého serverless platformy typu Now, který vlastně tyhle ty rewrites má v sobě zabudované. Čili nebude se to řešit na úrovni toho statického exportu, ale u úroveň výš. Další featureou tady těchhle z těch staticky exportovaných stránek je takzvaný fallback, protože těch stránek můžete generovat třeba několik tisíc, jo, nebo 10 000, podle toho, když máte veliký web. Co se chystá za zajímavou záležitost je takzvaný fallback, kdy během toho statického exportu nemusíte vygenerovat úplně všechny stránky, ale jenom ty nejdůležitější, nebo které chcete. A Next pro každou stránku, respektive pro každý typ stránky, vygeneruje vedle těch konkrétních instancí stránek i takzvaný skeleton nebo fallback. To je v podstatě stránka bez dat, která zobrazuje nějaký loading stav. Čili vám přijde kromě spousty stránek s daty jedna stránka bez dat a vy podle toho poznáte, že máte vyrenderovat loading stav. On vygeneruje opět statickou stránku s nějakým skeletonem, typicky se používají takový ty šedý pulzující čtverečky, jak má třeba Facebook a podobně. A v okamžiku, kdy na tuhle stránku přijde request a Next pozná, že pro ní nemá vygenerovaná data, tak umí to, že on ty data stáhne za běhu, zobrazí vám ten skeleton, jakmile stáhne ty data, tak vám je předá a načtou se vám. A zároveň vygeneruje ten statický HTML soubor a JSON, uloží je na disk a když na tu stránku přijdete znova, tak už se zase použijí ty prerenderované data a tu stránku. Čili je to takový lazy prerendering, lazy statický generátor, což je zajímavé. Toto chování bude moct
být vypnuté. Je to per page, to znamená, že pro každou stránku můžete říct, že ten fallback chcete nebo nechcete. Nicméně je to zase bez záruky, je to experimentální věc, která se tam objevila teprve minulý týden, takže tohle je zrovna záležitost, která se pravděpodobně ještě bude upravovat nebo měnit. Další novinkou je funkce Get Server Props, což úplně nesouvisí s tím statickým exportem. Nicméně je to zahrnuto ve stejném RFC, takže se o tom zmíním. Je to náhrada opět funkce Get Initial Props. Tentokrát ovšem tato funkce se bude volat pouze na serveru. Nebude se nikdy volat na klientu, protože Get Initial Props se volá jak na klientu, tak na serveru podle toho, v jakém kontextu jste. Což působí občas docela problémy, protože tam musíte ifovat, jestli je request, tak jste na serveru, jestli neexistuje request, tak jste na klientu a tak dál. Musíte prostě se starat o to, že tam mít nějaký izomorfní, univerzální fetch a podobně. Musíte si hlídat tree shaking, abyste tam nezahrnuli do klientského balíku něco, co vlastně patří na server a tak dále. Tady tahle funkce to řeší. Vlastně ten next pro tu funkci vytvoří samostatný API endpoint. A když přijdete na stránku, tak místo toho, aby se volal get initial props, tak on se dotáže na ten API endpoint a zavolá na serveru funkci get server props, ta vrátí ta data a je to. Samozřejmě není to úplně plnohodnotná náhrada toho get initial props, protože je tam ten jeden request navíc. Místo, abyste z klienta volali přímo get initial props, to vaše API, tak tady se nejdřív dotážete nextu, ten to přepošle dál a jde to přes dva servery. Takže uvidíme, jak se tohle do budoucna ujme nebo neujme. Potom bych ještě rád zmínil, jak funguje loading state v současné chvíli, v současné verzi nextu. Tak když vy se routujete na klientu z jedné stránky na druhou, tak ten next nejdřív zavolá get initial props té cílové stránky a čeká. Jo. A v tomto okamžiku vlastně on nezobrazuje nic, protože to je vaše starost. Takže většinou se to řeší tak, že vy po tuto dobu pořád jste na té staré stránce samozřejmě a než dojdou ty data, tak teprve poté se zobrazí, vyrenderuje ta nová stránka. Většinou se to řeší tak, že zobrazíte takový ten horizontální proužek nahoře, který takhle jede, vypadá to jak progress bar, ale vlastně je to fake, protože nikdy nevíte, kde je konec, kde je začátek. No, takže když se to zasekne, tak ten progress prostě se postupně zpomaluje až do nekonečna. Tohle to není úplně user friendly, protože si toho málo kdo všimne a vypadá to dost zvláštně. Jestli někdo používá Apollo GraphQL, tak to tady tohle to obchází pomocí svých hooků, takže vám se vlastně zobrazí rovnou ta cílová stránka, nějaký skeleton a ta data, až se donačtou, tak ten hook vlastně vám vrátí data a můžete vyrenderovat. Takže v tom novém statickém generování tak bude podobný princip, zobrazí se vám místo, když nebudete používat get initial props, ale budete používat ten get static props, tak se vám rovnou zobrazí ta cílová stránka s tím skeletonem, který bude staticky předrenderovaný. No a potom, jakmile přijdou data, tak se vám zobrazí rovnou vyrenderovaná stránka. Pakliže tohle se stane během 110 milisekund, tak se vůbec ten skeleton nezobrazí, takže to bude fungovat na první dobrou. Tak. No a teď bych to zhrnul, kam vlastně ten next směřuje, tak ten směřuje k tomu, aby zahrnul všechny možné případy do jedné aplikace. Čili je to takový hybridní SSR, SSG, CSR, CSR. To je statický server-side rendering, statický generování a client-side rendering. Všechno tohle z toho můžete zkombinovat v nextu, budete moct zkombinovat v nextu do jedné aplikace. Čili v jedné aplikaci můžete mít stránky, které jsou staticky předrenderované, budou velice rychlé, budou staticky předrenderované jak HTML, tak data. Zároveň tam můžete mít plně dynamické stránky, které se chovají jak jakákoliv webová aplikace. A
Nesmíme zapomínat i na client-side rendering, takže můžete mít například stránku, která bude staticky předrenderovaná a budete tam mít v nějakém sloupečku třeba novinky, budete mít během buildu staticky předrenderované novinky, které byly aktuální v době toho buildu. Když přijdete na tu stránku, tak v prohlížeči se vám donačtou a přeplácnou, doplní se tam nové novinky, které se stáhnete aktuálně z toho API. Čili tohle je takový cíl, kam ten Next směřuje a vlastně zahrne, přebere nějaké use case tomu Gatsbymu a nemusíte dělat žádné kompromisy. A to je všechno. Děkuji vám.